Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO 140 se věnuje redoxním dějům a chemickým rovnicím. Tento materiál navazuje na digitální učební materiál KO 139 a je tedy druhou částí. V úvodu se podívejme na typy rovnic, kterým jsme se v KO 139 nevěnovali. Prvním typem jsou tzv. Disproporcionální rovnice. Jedná se o rovnici, ve které prvek se zároveň oxiduje i redukuje. Ukažme si to na jednoduchém příkladu. A to reakce, ve které při zahřívání chlorečnan draselný přechází na chloristan draselný a chlorid draselný. Pokud si zapíšeme jednotlivé přeměny oxidačních čísel do pomocných rovnic, vidíme, že chlor v oxidačním stupni 5 oxiduje na oxidační stupeň 7, tedy muselo dojít k odevzdání dvou elektronů. A zároveň chlor v oxidačním stupni 5 se redukuje na oxidační stupeň minus 1, tedy muselo dojít k přijetí 6 elektronů. I v případě disproporcionálních rovnic je nutné, abychom měli stejný počet elektronů, které odchází z atomu a které přichází. Proto horní rovnici násobíme trojkou. Pravá část pro dorovnání je jednoduchá. Chlor v sedmičce musí být třikrát, proto je u chloristanu draselného zapsána trojka. Chlor v minus jedničce je jedenkrát, proto je u chloridu draselného jednička. Ale co levá strana rovnice? Zde je nutné si uvědomit, že chlor se jednak změnil na sedmičku, jednak se změnil na minus jedničku. A protože na začátku jsme měli tři chlory v pětce a jeden chlor v pětce, tak dohromady musíme mít při dorovnání číslo 4, které je součtem trojky a jedničky. Dalším specifickým způsobem vyjadřování rovnic jsou tzv. Jontové rovnice. Jde totiž o to, že v rovnicích se již neobjevují jen neutrální sloučeniny, jako tomu bylo v KO 139, ale najednou se v rovnicích objeví jonty, kationty, anionty. U těchto rovnic je důležité nejen sledovat dorovnání jednotlivých prvků na levé a pravé straně rovnice, ale také musí být vyrovnán celkový elektrický náboj na levé a pravé straně rovnice. Tedy kromě zákona zachování hmotnosti aplikujeme zákon zachování elektrického náboje. Pojďme se na některé redoxní rovnice s jontovým charakterem podívat. A ukážeme si tedy, jakým způsobem budeme aplikovat zákon zachování elektrického náboje. První rovnice vypadá takto. Jodidový anion reaguje s železitým kationtem a vzniká neutrální jod a železnatý kationt. Jediné oxidační číslo, které nemáme doplněno, je u čistého jodu. Jinak vidíme náboje jednotlivých jontů, máme zde tři jonty a neutrální částici. A můžeme tedy sepsat pomocné rovnice, které nám pomohou určit, k jakým výměnám elektronů v rovnici došlo. Jod z minus jedničky přechází na nulu, to znamená, že se oxiduje a vystupuje tedy jako redukční činidlo. Železo přechází z trojky na dvojku, tedy redukuje se a vystupuje jako oxidační činidlo. Aby z minus jedničky byla nula, muselo dojít k odevzdání jednoho elektronu a u železa, aby z trojky byla dvojka, musel být jeden elektron přijat. Jenže, když se podíváme do rovnice, vidíme, že neutrální jod je zastoupen dvakrát. Ale my ho máme v dílčí rovnici jen jednou. Proto úplně všechno, co jsme zatím řešili, musíme vynásobit dvojkou, abychom pak měli splněny podmínky pro dosazení násobku do rovnice. Pokud to uděláme, tak přeneseme násobky k jodidovému aniontu dvojka, u jodu už dvojka je, železitý kation dvojka a železnatý také dvojka.
Teď máme dorovnanou rovnici. Pokud jde o převody elektronů, sedí počet atomů, sedí ale, sedí nám elektrický náboj. Podíváme se na levou stranu rovnice, kde máme u jodu minus jedničku, ale jod je dvakrát, proto dvakrát minus jedna. Železitý kation má náboj 3 plus, ale je dvakrát. Tedy získáváme součet minus 2 plus 6, což je 4. To je celkový náboj levé strany rovnice. Pravá strana rovnice, je tam neutrální jod a je dvakrát, tedy dvakrát nula, což náboj neovlivňuje. A potom tam máme železnatý kation 2x2 plus. Tedy výsledkem na pravé straně rovnice je 4 plus, tedy náboje pravé a levé strany sobě odpovídají. Druhá iontová rovnice má tento tvar. Arzenitý kation reaguje s manganistanovým aniontem v kyselém prostředí, to je symbol H+, a vzniká arzeničný kation, manganatý kation a voda. Většinu nábojů máme uvedených, můžeme si ještě rozebrat oxidační čísla dílčích prvků, například u manganistanového aniontu uvedeme, že kyslík má oxidační stupeň 2- a mangan je v oxidačním stupni 7+. A u vody uvedeme vodík 1+ a kyslík 2-. Když se podíváme na rovnici, je patrné, že arzen přechází z oxidačního čísla 3 na 5 a mangan ze 7 na 2. Můžeme se tedy podívat, k jakým výměnám elektronů u této rovnice dochází. Arzen se oxiduje a protože se oxiduje, tak vlastně vystupuje jako redukční činidlo v reakci. Mangan se naopak redukuje ze 7 na 2 a vystupuje tedy jako oxidační činidlo. Aby z 3 byla 5 u arzenu, muselo nutně dojít k ději, při kterém byly odevzdány 2 elektrony. Z manganu se stala 2 proto, že byly přijaty elektrony v počtu 5. Musíme najít společný násobek, aby počet odevzdaných elektronů se rovnal počtu přijatých elektronů a tímto společným násobkem je 10. Proto horní rovnici násobíme 5 a dolní 2. Přepíšeme násobky do rovnice, arzen v 3 je 5x, arzen v 5 je taky 5x, mangan v 7 je 2x a mangan ve 2 je také 2x. Nyní jsme vyřešili všechny redoxní děje, které nastaly, ale co prvky, které redoxním dějům nepodlehly, třeba kyslík. Na levé straně je 8 kyslíků, ale na pravé máme pouze jeden. To musíme změnit tím, že molekulu vody zapíšeme 8x a tak bude na obou stranách rovnice 8 kyslíků. Pokud jde o vodíky, na pravé straně máme 16 vodíků, ale na levé pouze jediný. Opět situaci vyřešíme tím, že vynásobíme vodíkový kation 16. Nyní je vše dorovnáno, pokud jde o elektrony a hmotu, co však náboj. Na levé straně 5x3+, to je arzenitý kation, plus 2x-1, protože MnO4 má náboj minus 1, a plus 16x1, H+, náboj. 1+. Nyní můžeme najít výsledek. 5x3 je 15, minus 2 plus 16. No a tento součet 15 minus 2 je 13, 13 a 16 je 29. Tedy celkový náboj v levé části rovnice může být hodnota 29 a odpovídá to samozřejmě násobku elementárního náboje. Nyní se můžeme podívat na pravou stranu rovnice, kde vidíme, že máme arzeničný kation, tedy náboj 5+, ovšem tento kation je 5x. Dále je zde manganatý kation, taky 2x, proto 2x2. A voda je neutrální, tedy 8x0 to neovlivní náboj. 5x5 je 25.
A 2x2 dva je 4, tedy máme i na pravé straně rovnice výsledek 29. Můžeme říci, že byl splněn zákon zachování elektrického náboje. Třetí redoxní rovnice s iontovým charakterem vypadá takto. Železnatý kation reaguje s dichromanovým aniontem v kyselém prostředí a vzniká tak železitý kation, chromitý kation a voda. Doplníme si oxidační čísla u prvků, u kterých nemáme žádný náboj. Například kyslík víme, že má oxidační stupeň 2- a chrom je v oxidačním stupni 6. To proto, že tento dichromanový anion vznikl z kyseliny dichromanové H2CR2O7, 2x7 je 14, minus 2 je 12, děleno 2 je 6. No a u vody oxidační číslo kyslíku minus 2 a vodík je 1. Pokud jde o redoxní změny, železo se mění z dvojky na trojku a chrom z šestky na trojku. Zapíšeme dílčí přeměny elektronů. Železo se oxiduje, tedy vystupuje v reakci jako redukční činidlo a chrom naopak podléhá redukci z oxidačního stupně 6 na oxidační stupeň 3. Vystupuje tedy jako oxidační činidlo reakce. Aby se z železa ve dvojce stalo železo ve trojce, muselo dojít k odevzdání jednoho elektronu a u chromu je možné ze sedmičky vytvořit trojku přijetím 3 elektronů. Abychom dorovnali jednotlivé elektrony, je třeba vynásobit jednotlivé části společným násobkem. A tím získáváme stejný počet elektronů, které byly odevzdány a které byly přijaty. Problém však je v tom, že chrom je na levé straně rovnice dvakrát. A pokud je dvakrát a my ho máme jenom jednou, tak musíme všechny rovnice vynásobit dvěma. Ve chvíli, než přepíšeme jednotlivé údaje, tak je třeba upozornit na chybu, kterou vidíte. Přestože mluvíme celou dobu o dichromanovém aniontu, tak omylem je oxidační číslo chromu zapsáno jako sedmička, ne šestka. Stejně tak v dílčí rovnici. Přesto je správně zapsáno, že aby z chromu v šestce vznikl chrom v trojce, je třeba přijmout 3 elektrony. Tedy omluvte tuto technickou chybu. Mezitím jsme správně vynásobili jednotlivé ionty a můžeme přepsat násobky do rovnice. Železo ve dvojce musí být 6x, železo v trojce je také 6x, chrom v šestce je 2x, to již je, nemusíme nic násobit, a chrom v trojce je 2x, musíme dopsat. Nyní se ještě musíme podívat na prvky, které nepodléhaly redoxním dějům, a to je nejprve kyslík a následně vodík. Na levé straně rovnice je kyslík 7x, ale na pravé pouze 1. To napravíme tak, že molekulu vody násobíme 7. A jak je to s vodíkem? Na pravé straně rovnice je vodíku 14, na levé pouze 1. Opět situaci vyřešíme elegantně a to tak, že vodíkový kation násobíme 14x. Nyní je dorovnáno vše, pokud jde o elektrony a pokud jde o počty atomů. Jak je to s nábojem? Levá strana rovnice 6x2, máme náboj 2+, ale je 6x. Přidáme 2- náboj, ten je 1x, a 14x1+. Když sečteme a vynásobíme dílčí hodnoty, máme 12 minus 2 plus 14, což dává dohromady náboj 24, jedná se o násobek elementárního náboje. Pravá strana rovnice, 6x3, železo je v oxidačním stupni 3 plus a je 6x, 2x3 plus, to je vztaženo k chromu,
A molekula vody je neutrální, to znamená, i když je 7x, tak 7x 0 je pořád 0. Vynásobíme 18 a přičteme 6 a máme také 24, což znamená, že zákon zachování náboje byl i zde splněn. V návaznosti na digitální učební materiál KO-139 pokračujeme dále v řešení typických redoxních rovnic, ovšem trošku složitějších. První z nich je reakce oxidu manganičitého s bromidem draselným v prostředí kyseliny sírové, kdy vzniká síran manganatý, brom, síran draselný a voda. Nejprve zapíšeme všechna oxidační čísla, která náleží jednotlivým prvkům. Kyslík je v oxidačním stupni minus 2 a mangan v oxidačním stupni 4+. Brom minus 1, draslík 1, síra 6, kyslík 2 minus, vodík 1. Vzniká síran manganatý, mangan 2+, síra 6 a kyslík 2 minus a naznačíme si, že se jedná o dva jonty, manganatý a síranový jont. Brom je neutrální, opět zde máme síranový jont a draselný jont. Voda jednoduchá, kyslík minus 2, vodík 1. Co se zde redoxně mění? Mangan přechází ze čtverky na dvojku a brom z minus jedničky na nulu. Nyní si můžeme sepsat dílčí rovnice, ve kterých uvidíme, k jakým přeměnám u elektronů dochází. Mangan redukuje ze čtverky na dvojku, to znamená, že vystupuje jako oxidační činidlo, a brom naopak oxiduje z minus jedničky na nulu a vystupuje tak jako redukční činidlo. Aby se ze čtverky stala dvojka, muselo dojít k přijetí dvou elektronů a u bromu naopak musel být odevzdán jeden elektron. Musíme zachovat počet odchozích a příchozích elektronů, proto spodní rovnici násobíme dvojkou. Jednotlivé násobky převedeme do rovnice, tedy u bromu s minus jedničkou musí být dvakrát a u bromu jako produkt už dvojka je. Co nyní? Vidíme, že draslík je v produktech taky dvakrát, ale vidíme, že v produktech máme síranový anion poprvé a podruhé, zatímco ve výchozích látkách je pouze jediná molekula kyseliny sírové. Aby vznikly dva síranové anionty jako produkty, tak na začátku musí být dvakrát kyselina sírová. No a když máme toto doplněno, tak se podíváme na prvky, které neprošly redoxním dějem. V levé straně rovnice máme vodík čtyřikrát, v pravé pouze dvakrát. Tedy molekulu vody násobíme dvěma a získáváme tak čtyři vodíky. Kontrola u kyslíků, u oxidu manganičitého je dvakrát, u kyseliny sírové máme 8 kyslíků. V produktech u síranu manganatého jsou 4 kyslíky, u síranu draselného taky 4 a u vody 2. Tedy i počty kyslíků nám sedí. Další rovnice je reakce kyseliny jodičné se síranem železnatým v prostředí kyseliny sírové a vzniká čistý jod, síran železitý a voda. Doplníme oxidační čísla. U kyseliny jodičné kyslík je 2 minus, vodík 1, 2x 3 je 6, minus 1 je 5. Naznačíme u síranu železnatého anion síranový a kation železnatý, doplníme u síry 6 a kyslíku 2 minus. Dále kyselina sírová opět 6, 2 minus a vodík je 1, neutrální jod jako produkt, železo v oxidačním stupni 3, což vidíme do kříže, a opět síra v 6, kyslík 2 minus. Podíváme se na redoxní přeměny, které nastávají v této reakci. Jod z pětky přechází na nulu a železo z dvojky přechází na trojku.
Můžeme sepsat dílčí rovnice. Nejprve je to redukce jodu z pětky na nulu. V tom případě kyselina jodičná vystupuje jako oxidační činidlo. Železo se oxiduje z dvojky na trojku. Sepíšeme elektrony. Aby z pětky byla nula, musel jod přijmout 5 elektronů a naopak železo muselo odevzdat 1 elektron. Jenže nemáme vyrovnány počet elektronů, proto je nutné spodní rovnici násobit 5. I přesto máme problém, protože v produktech je jod dvakrát a my ho máme pouze jednou. Proto úplně vše musíme vynásobit číslem 2, abychom umožnili dosazení jednotlivých násobků do rovnice. Vzniká tak tento zápis 2x jod v oxidačním stupni 5 plus 10 elektronů, které byly přijaty, aby mohl vzniknout 2x jod v neutrálním stavu, 10x železo v oxidačním stupni 2, muselo odevzdat 10 elektronů, aby vzniklo 10 atomů železa v oxidačním stupni 3+. Až nyní můžeme všechny násobky převést do rovnice. U jodu v pětce dvojka, u jodu neutrální dvojka už je, u železa v dvojce desítka a u železa v trojce také desítka, až na to, že tam je už dvojka, proto 5x2 a dohromady je to 10 atomů. Podívejme se na siranové anionty, proto jsme si je označili. Vidíme, že v produktu je 15 siranových aniontů, ale ve výchozích je pouze 10 siranových aniontů v siranu železnatém, takže ještě 5 siranových aniontů musíme přidat z kyseliny sírové. Jak je to s prvky, které nepodlehly redoxním dějům? Vodík v levé straně rovnice máme 2 a 10, zatímco v pravé jsou pouze 2, což vyřešíme tím způsobem, že molekulu vody násobíme 6. Zbývá kontrola v kyslících. V kyselině jodičné máme dohromady 6 kyslíků, 3x2, a u síranu železnatého je to 10x4, 40 a u kyseliny sírové 5x4, 20. U produktů u síranu železitého máme 3x4, to je 12, ale to celé krát 5, to je 60 a u vody je to ještě 6. Tedy i zde sedí kompletní dorovnání. Zde je velmi známá rovnice, kdy necháme reagovat ušlechtilou měď s kyselinou dusičnou a vzniká tak dusičnan měďnatý, oxid dusnatý a voda. Doplníme oxidační čísla, měď je neutrální, čistá, tedy v oxidačním stupni 0, kyselina dusičná, kyslík minus 2, vodík 1 a dusík tedy 5, dusičnan měďnatý, měď ve dvojce, dusík v pětce, kyslík v minus dvojce, oxid dusnatý, dusík tedy ve dvojce, kyslík minus 2, no a u vody je to jasné. Podíváme se tedy na to, které prvky prochází redoxním dějem, je to měď, která se mění z 0 na 2 a dusík z 2 na 5. Měď se tedy oxiduje, což znamená, že vystupuje jako redukční činidlo a dusík se logicky redukuje a vystupuje v reakci jako oxidační činidlo. Měď musela 2 elektrony ztratit, aby se z nuly stala 2, a dusík musel 3 elektrony přijmout, aby z pětky byla 2. Protože počty elektronů musí sedět, musíme najít společný násobek a proto násobíme horní reakci 3 a dolní reakci 2. Tyto násobky, které jsme nyní vytvořili, musíme převést i do hlavní rovnice. Měď v oxidačním stupni 0 je 3x a v oxidačním stupni 2 také 3x. Dusík v oxidačním stupni 5 je 2x a v oxidačním stupni 2 také 2x. Jenže
My jsme tedy zjistili, že dusík se z pětky mění na dvojku a musí to být změna dvou dusíků. Jenže co dusičnan? Vidíme, že tam ještě máme 6 NO3 skupin. Takže musíme k dvojce tu šestku přičíst, abychom měli na levé i pravé straně stejný počet dusíků. Jak je to s prvky, které neprošly redoxními ději? Vodík je na levé straně rovnice 8x a na pravé pouze 2x. To změníme tak, že vynásobíme molekulu vody 4 a máme 8 vodíků v levé i pravé straně rovnice. Pokud jde o kyslíky, na levé straně rovnice máme 24 kyslíků, 8x3 je 24 a na pravé 2x3 je 6, x 3 je 18, plus 2, plus 4 a máme opět stejný součet. Abychom tam neměli nějakých 6 plus 2, tak si přepíšeme výsledek se správnými koeficienty, tedy 3 moly mědi reagují s 8 moly kyseliny dusičné, vznikají 3 moly dusičnanu mědinatého, 2 moly oxidu dusnatého a 4 moly molekuly vody. Další rovnice, kterou máme k dispozici, je reakce podobná, ovšem je v ní taková malá záludnost. Je to reakce zinku s kyselinou dusičnou, kdy vzniká dusičnan zinečnatý, ale nevzniká oxid, ale dusičnan amonný. A k tomu ještě voda. Zde je důležité si správně uvědomit oxidační čísla. Zinek je zde neutrální, tam nemusíme moc přemýšlet, tedy 0. Kyselina dusičná to má také zřejmé, 2 minus kyslík, 1 vodík, 5 dusík. U dusičnanu také 5, 2 minus a zinek je v oxidačním stupni 2. Ale pozor, co ten dusičnan amonný? Zde je důležité si uvědomit, že dusičnan je pořád v oxidačním stupni 5, ale amonný jont má dusík v oxidačním stupni minus 3, protože vodík je vždy 1 plus. Tím pádem vidíme, že se dusík mění z pětky na minus 3, ale zároveň se přeskupuje do dusičnanu, to znamená z pětky na pětku, tohle není redoxní děj. Máme tedy na jedné straně oxidaci, a to je oxidace zinku, kdy z nuly zinek přechází do oxidačního stupně 2+, ale zároveň máme redukci dusíku, kdy z pětky redukuje až na -3. Nyní se můžeme podívat na počty elektronů, které těmto změnám odpovídají. Zinek musel nutně odevzdat 2 elektrony a dusík musel přijmout 8 elektronů. Abychom měli vyrovnány počty odchozích a příchozích elektronů, je nutné horní rovnici vynásobit 4. Pokud to uděláme, tak můžeme následně přenést tyto násobky do rovnice. K neutrálnímu zinku dáme 4 a k zinku s oxidačním stupněm 2 dáme taky 4. Jenže co teď? Na začátku máme pouze jediný atom dusíku v kyselině dusičné, ale v produktech máme 8 dusičnanových jontů v dusičnanu zinečnatém, 1 dusičnanový jont v dusičnanu amonem a ještě 1 dusík právě v tom amonem kationtu. Tedy dohromady máme v produktech 10 dusíků, takže i na vstupu muselo být 10 dusíků a proto jsem zapsal 10 molekul kyseliny dusičné. Jak je to s prvky, které neprošly redoxním dějem? Vodík, na levé straně rovnice jich máme 10 a na pravé straně rovnice máme 4 u dusičnanu amonného a 2 u molekuly vody, ale musí jich být taky 10, to znamená, vynásobíme molekulu vody 3 a tak dostaneme dohromady na pravé straně také 10 vodíků. Kontrola u kyslíků, na levé straně je to 3x10, 30, na pravé straně je to 2x3, je 6x4, 24, u druhého dusičnanu jsou to 3 a u molekuly vody 3, tedy opět bez problémů dorovnání sedí.
Nasleduje rovnice, kdy reaguje sulfid měděnatý s kyselinou dusičnou a vzniká dusičnan měděnatý, oxid dusičitý, kyselina sírová a voda. U všech doplníme oxidační čísla. Síra je v sulfidech s oxidačním stupněm minus 2, měď musí být dvojka, kyselina dusičná tu jsme měli v několika příkladech před chvílí, dusičnany jsme také řešili, tedy určení oxidačních čísel by nám nemělo dělat problém. Oxid dusičitý musí mít u dusíku oxidační číslo 4, kyselina sírová, síra má oxidační číslo 6 a voda, kyslík minus 2, vodík jednička. Redoxně se zde mění síra z minus 2 na 6 a zároveň dusík z 5 na 4. Můžeme zapsat dílčí rovnice, ve kterých si ukážeme přeměny elektronů, a to první rovnice, ve které se oxiduje síra z minus 2 na 6 a druhá rovnice, ve které se redukuje dusík z 5 na 4. Síra tedy musela nutně odevzdat 8 elektronů a dusík musel přijmout 1 elektron. Abychom měli vyrovnány počty odchozích a příchozích elektronů, je nutné spodní rovnici vynásobit osmičkou a tuto osmičku zároveň převedeme do hlavní rovnice, jak ke kyselině dusičné, tak k oxidu dusičitému. Jenže když se podíváme, tak dusík jen nepřecházel z pětky na čtverku, ale docházelo zároveň k tomu, že se dusík přeměnil a přetvořil do dusičnanového jontu, který je ještě v té reakci dvakrát. Proto k osmičce musíme připočíst dvojku. Jak je to následně z prvky, co neprošly redoxním dějem? Vodíku máme na levé straně 10, na pravé straně 2 u kyseliny sírové a 2 u vody. Musí jich být taky 10, proto molekulu vody násobíme čtverkou. Kontrola v kyslících. 10x3, 30 kyslíků na levé straně, na pravé straně 2x3 je 6, plus 2x8 je 16, plus 4, plus 4x2 je 8, což dává dohromady, pardon, jenom 4 a to dává dohromady 30.